Takže ahoj lidi, to jsem já Nikol a já vás vítám u tady toho videa. A se mnou tady je? Safiron, a to je naše první video, vlastně na našem společném kanále. Jo je. Takže vlastně už nemusíme žádný říkat, ahoj lidi, já se mnou tady je. Tady tam nejdeš moc vidět. Ale jdu tam vidět. A dneska vám jdeme točit Don't Laugh Challenge, což je challenge, nevím, jestli tam půjde moc dobře vidět, ale... nevím, omlouváme se, že tam nejde vidět nějak... obrazovka, no, ale... hlavní jsou naše reakce na to. Je to vlastně challenge, že budeme mít v puse vodu a budeme se koukat na vtipná videa a ten, kdo se zasměje, tak musí vyprsknout tu vodu na toho druhého. Máme tady všude ručníky, vypadáme, jak kdybychom měli někam podletět nebo co, nevím. A vlastně nesmíme se zasmát. Pokud zasměje, tak to vyprskneme. Takže napijeme se. Takže Niký se nám tady zakockala. Pardon. Já se znova. moc omlouvám. Jsem mokrý. No to jsem mohla čekat, no. Tak jdeme znovu. Počkej. My tady máme ručník, páč. Jdeme prostě na to. Počkej. Odkaž. Takže Tak je 1-1, ne? 1-1. 2-1, protože to však si byla. Třetí kolo? Mhm. Třetí kolo. Takže je to 2, Safiron má 2 a já mám 1 bod. Oh yeah. Mhm. Takže to je 3-1 pro mě. Trochu blíž. Je to 3-1 pro mě. To prdele. Aspoň vyhráváš, musíš to brát pozitivně. Tak. Třetí.